Nazdar. Dobrý den, já jsem Renda Palánů, ze Žirovnice pocházím a bydlím na Kladně, na Sítný a podnikám. Aby si to každý uvědomil. A nikdo tady nebude mlátit bezdomovce bezvědomí. A to bezdomovce, jak byl, jak je Fortuna, ten žluťák, tak až zaplatí jemu peníze nemocenskou a nebudu mít hodně velký slepolice, až si mě udělají. No comment. Domluvil jsem how, anglicky. A vy jste tady volič, co si myslíte o té koruně? Chcete ji zachovat, nebo chcete jste euro? Euro ne, tady. Nechcete? Protože bylo tady zlo, že jo? A v Unii chcete se trvat, nebo co myslíte, jak to dopadne? Ale jim tady, jak pán řekne, jo? Tak jako máte vlastní názor určitě, ale... Jaký mi máte názor na to? Já bych v ní nezůstával. Ne, já taky ne. Tak jsem vás asi přesvědčil. Tak. A myslíte si, že bychom to zvládli, že bychom to ustáli bez evropských fondů? Já myslím, že ne asi. Nebo jo? Já si myslím, že bychom to ustáli. Já myslím, že jo. No počkejte mi. Zíře! Dobrá, bude to takový živý video. Tak jo, takže vy se chystáte volit tady Trikoloru a tak, nebo jste ještě Trikoloru svobodní, to, nebo ještě nejste rozhodnutý? Jsem rozhodnutý. A může se to, koho jste volil předtím třeba? Já jsem o politiku nikdy nezajímal. A co vás přesvědčilo najednou teď jít k volbám eventuálně? SPD, Babiš, to je špatný člověk, Zeman, to je ožrala. A jdou pryč z té vlády. Rychetskej, Pithard, co tam dělají pro lidi? Ten stát, Andrej Babiš, ten okrádá stát. Bo jak on má 300 firem, jak je to možný? Tak až se na sebe zamyslej. A on říká, já nepodám demisi, ať ti hodně rychle podá. A jde do důchodu, vyme si Moniku a jde třeba někam na Kanárský ostrov, nebo až zmizí. A co třeba STAN a Piráti? Jo, určitě jo. Jako co? Určitě bych je volil. Vy máte názor jaký? No, já budu volit Trikoloru svobodné soukromníky, takže STAN a Piráti určitě taky, volit jo. Nebudu. Počkejte, a jako chtěl byste volit jinak, kdyby tady vám pan neřekl? Ne, určitě ne. Piráti Bartoše, Ivana. Nelíbí se vám, proč pak se vám nelíbí? Nebo líbí? Protože jde proti jde. Jako, co třeba z jejich programu byste jmenoval, co se vám líbí nebo nelíbí? Prosím? Co z jejich programu, nebo co oni dělají, se vám líbí nebo nelíbí? Co mi nelíbí vůbec, ať jde pryč z té vlády. A něco konkrétního? Nelíbí se mi prostě ta strana. Dobře. Zeman, pryč. Agrovert, co to je Agrovert, to koupil on? A jde pryč, se Babiš. Dobře. Blbeček vylízaný. Tak jo. A jde do důchodu, jdeme si bačkory a jde s Monikou tam na Kanárský ostrov nebo otravuje tady lidi. Čapí hnízdo. Tak. No comment, how. To je indiánsky. Tak jo, tak děkuji. Vezmeme to jak? No, já jsem Pavel. Dál? No. Štrunc. Pane Štrunc, já jsem pan Palán a říkají mi Renda. Tak jo, naschle. Thank you.